tuto neděli. V neděli. Už jen jeden den. Oční klinika LASIK vám vyléčí oči. Kolik byste dali za operaci očí? $500, $700, $10,000? A co takhle $12? Doktor Lee Feldstein, držitel oprávnění, odborně fundovaný, židovský původ, je žid. Přijďte tuto neděli do Hydrox Areny. V neděli. Nechte si spravit zrak. Tedy jestli na to máte, žid. Židovská operace očí by neškodila.